Pořadí třetí večer záchranářů se konal začátkem února v kulturním domě ve Strakonicích. Oceněno bylo 7 lidí, kteří svým jednáním v uplynulém roce někomu zachránili život. Ohlédnutí za rokem 2011 očima hasičů, policie, záchranářů a starosty města se konalo v kulturním domě ve Strakonicích počátkem února. V jeho závěru bylo za záchranu života slavnostně oceněno 7 lidí. Mezi nimi byli policisté z Radomyšle, Vladislav Topka a Jan Adámek, kteří ještě ze svědky převrátili zpátky na kola vůz, jenž při nehodě zavalil řidičku a ta nemohla dýchat. Dva strakoničtí policisté Jaroslav Janda a Petr Sivera zase zachránili život dezorientovanému bezdomovci v řece Otavě. Jehož psychický stav byl takový, že hrozilo, že se utopí. Další dva ocenění byly z řad armády. Marie Mindlová měla zdravotní službu při dni otevřených dveří ve strakonických kasárnách a byla přivolána, když se jedné mamince začala dusit a upadat do bezvědomí teprve rok a půl stará holčička. Máte pravdu, že mě trošku zarazilo, že to děťátko bylo rok a půl starý, což jsem se dověděla potom malinký, protože naše pomůcky nebo naše prostě vybavení se prioritně vlastně specializuje na vojáky, což jsou dospělí lidé. Takže první, co mě blesklo hlavou, bylo, že proboha, teď já nemám pro ní vůbec žádný pomůcky. Marie Mindlová automaticky zkontrolovala životní funkce a holčičku takzvaně prodýchla, protože dítě samo nedýchalo a bylo vláčné. Hned přijel můj řidič se sanitkou, který tam zabezpečoval se mnou, ten bravurně vyndal kyslík, ten přesně věděl, co je třeba udělat, a vlastně i díky němu se vlastně podařilo tu holčičku nějakým stylem stabilizovat a pak už přijela záchranná rychlá služba. Město Strakonice ocenilo také kapitána Martina Lebedu, který při své dovolené na Islandu zachránil několik lidí před utonutím, když se Tatrabus z jejich výpravy zřítil z cesty do jezera. Jak sám řekl, lidé propadli šoku, proto byla spolupráce s nimi trochu obtížnější a musel na ně mluvit důrazněji. Každopádně to byla hodně rychlá situace a v podstatě jsem reagoval tak, jak jsem reagoval. S těma, které jsem přímo zachraňoval, už jsem se nesetkal, s některýma, kteří byli účastníci toho zájezdu, tak ano. Oceněn byl také strážník městské policie Roman Domín za záchranu souseda, který ležel zaklíněný mezi dveřmi v bytě a naříkal. Strážník musel jednat rychle a přelézt oknem. Nějaký 3 metry nad zemí, jsem tam prostě jenom vyskočil, přehoup jsem se tam, soused bez nohy, tam ležel na zemi zaklíněný. Tak jsme mu hnedka zavolali záchranku a celá akce byla rychlá. Jako starší pán, no, takže si to možná ani sám neuvědomoval, jak to mohlo dopadnout.